Krásný den, milí diváci. Máme tu nový rok a já s velkou radostí vítám našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Díky za pozvání, rád jsem přišel. My jsme tě moc rádi pozvali. Letošní rok bude jistě jiný než ten minulý v mnoha ohledech, a tak se moc těšíme na tvé predikce. I vlastně budeme spolu vytvářet na každý měsíc novou predikci, viď? Novou předpověď. Ano, budeme dělat nové predikce, proměníme se, když to trochu odlehčím, na rosničky a rosáky, protože budeme vlastně hlasatelé klimatu, který přichází. Ty konstelace působí ve dvou rovinách. První vytváří něco jako astrologické počasí, takové takzvané mundánní konstelace, které platí obecně pro celou planetu a vytváří buď pohodové klima, nebo napjaté, za kterých padají trakaře. A uděláme nějaké odhady, co svět může očekávat globálně v takové obecnější rovině. A pak v druhém kroku se vždycky zaměříme na nějaké kladné či záporné extrémy, co čekají nás tady v České kotlině, v našem VIP salonku planety zvané Země, jo, a v té naší krásné České republice. Tak to bude diváky jistě moc zajímat. Tentokrát začneme únorem, protože my jsme leden už předeslali minulý rok, viď? Ano, to už jsem mluvil o té predikci, že leden to bude astrální fičák, že ten rok 2021 začne za dramatických napěťových konstelací a bohužel na moje slova dochází, není to žádná selanka. No, obávám se, že v podobném duchu, když to teď předestřu, aby lidi nebyli vystrašení, bude pokračovat únor, ale březen už bude radikálně jiný. No. Takže v tom únoru ještě trošku ten fičák bude pokračovat. Chceš říct, že ten březen bude pozitivnější? Bude. Mm-hmm. V březnu bude postupovat ekliptikou Slunce v blízkosti Venuše, planety lásky, krásy, harmonie, a navíc v rybách, kde ta Venuše je v povýšení, takže už očekávám víc míru, pohody, harmonie v přírodě i v lidských duších. No, hurá. Ale teď ještě ten vodnář, první dvě dekády, to února, to no, bude moment, až by to. Vy máte narozeniny, pánové a dámy, vodnáři, vodnářky. Tak já myslím, že ty energie aspoň trochu vodnářský budou, to víš, nebo ne? Jo, my vodnáři v uvozovkách vyspělejší, snad nás to nebude tak dostávat, jako ty vodnáře ještě mladé, neobroušené, ty preferující revoluci. My staří psi už preferujeme přece jenom evoluci, takže už jsem takový trošku obroušený, skrotlejší vodnář, nebo možná zboudřelý, buksuť, takže věřím, že i ta moje predikce nebude nějaká revoluční, jo, ale spíš preferující pozitivní změny. Protože to opravdu ten únor, Alžběto, bude nahoru, dolů, je to drama, ale jenom slabší říkají, každá změna je k horšímu. Ti silní říkají, každá změna je nová příležitost tomu ukázat, co v člověku je. Takže nebojíme se toho a můžeme to probrat. Tak začneme. Prosím tě, hlavně nám řekni, co víc půjde nahoru dolů, jestli emoce lidí, nebo spíš finanční svět, materiální svět? Podívej, to se vždycky vybíjí v různých rovinách. Ten únor začne obrovským napětím mezi vodnářem a býkem. Je tu Mars Uranem v býku, v napětí se Sluncem, Merkurem, Jupiterem, Saturnem i Venuší ve vodnáři. Čili obrovská skrumáž bude postupovat vodnářem, ale první dvě únorové dekády bude Merkur, patron obchodníků, klíčový prvek pro komunikaci, retrográdní. O to zpravidla nesvědčí v výměně zboží a urychlování toku informací, spíš naopak působí zpoždění a zpomalení. A já, který sleduje ekonomik, což je moje hobby takových posledních 10 let, sleduju, že i to, co jsme tu my dva spolu vytvořili, tu predikci na rok 2021, že se začíná naplňovat nebývalou měrou, když jsme říkali, že ten boj mezi kryptoměnama a fiat měnama, čili mezi těma novýma měnama,
internetovýma a měnama klasickýma bude obrovský. Že ten rok bude plný extrému a opravdu, co se děje okolo Bitcoinu, ale i jiných kryptoměn, to je ryzí šílenství. Jo, lidi ztratili mnozí soudnost a chtějí se svést tou vlnou investic. A podle mého soudu teď v únoru bude kulminovat ten fičák, kdy ta bublina může splasknout a mnozí investoři sklidí ovoce, vyklidí pole a mnohým zbydou oči pro pláč. To je můj odhad, zejména první dvě dekády únorové budou dramatické pro světovou ekonomiku. A některé akcie jsou nadhodnocené, přehodnocené a může splasknout ta bublina. Takže to není až tak veselé pro svět, je to dramatické a pak také jsou tu ty tlaky pro ty, kteří chtějí ty restrikce, to je Saturn, který bude v únoru v kvadrátu s Uranem a ten Uran tedy se chce uvolnit, tedy žádné restrikce nechce, který chce svobodu, který chce neomezené podnikání, který křičí, že to je omezování základních lidských práv a svobod, to, co se tu děje. Čili ty tlaky budou enormní, obrovské, stát dle mého úsudku, nebo nejenom náš, ale celkově většina států bude sypat obrovské peníze do ekonomiky, aby lidi nebouřili, aby neskolabovala úplně ekonomika. A bude to dost ještě dramatické. Teď váznout výběr daní, stoupat oběh výdajů, to bude náročná kapitola. Ale nicméně, podívejme se na to podrobněji. Já tu mám takový itinerář planetární. Hned 1. únor, to je Slunce kvadrát Mars, čili trošku napětí, neklid, lidi můžou být vydážděnější. Takový ta druhá dekáda února bude podbarvená napětím a to je dlouhodobý vliv Saturna kvadrát s Uranem, čili to bude horská dráha. Jo, to jsou takové negativní extrémy. 1., 2., 3., 4. únor, žádná sláva. Potom 8. až 12. únor, taky lidi by měli být opatrnější, zejména na finance. 16. až 18. únor, tady bude vrcholit ten kvadrát Saturn-Uran. A řekl bych, že právě za takovéto napětí, kdy je Země, to je bík versus vzduch, může dojít klidně k výbuchům nějaké sopky a hlavně bík reprezentuje v moderní astrologii bankovní a finanční systém, bankovnictví jako takové, čili podle mého odhadu dojde ke koordinovaným útokům na světový bankovní systém a na mnohé banky. A nevylučuji tu variantu, že hackři mohou poškodit internetové bankovnictví, rozesílat nebezpečný phishing, na který padnou mnozí lidé. A není vyloučeno, že při těch enormních bouřích nějakých, ale může dojít i k nějakému velkému blackoutu a kolapsu internetového bankovnictví na nějakou dobu. Ale tím nechci vyvolat podplačné zprávy, že by banky vymazaly naše konta, tak to zase bych si netroufal říci. Ale určitě pokusy tu budou koordinované, silné a rozhodně by se bankéři měli mít na pozoru zabezpečovat bankovnictví, co to jde. Protože tohle nevypadá zrovna optimálně. Ale celý únor by to opatrný. Celý únor by to mohlo být. A může dojít i opravdu k nějakým v uvozovkách erupcím na Slunci, které mohou pozměnit magnetosféru a způsobit lokální blackouty při tomhle napětí vodnářsko-bíčím. Čili to je ta záporná varianta, ale protože všechno zlé je pro něco dobré, takže dobré to je, že přijdou nové příležitosti. Ti, kteří budou bdělí, chytří, budou schopni dobře vážit míru rizika, tak ti to naopak využijí k tomu, že nastartují nějaké startupy, tu přijdou s nějakými novými technologiemi, novými postupy,
jo, vylepšení bankovního systému, vylepšení internetového biznisu, zavádění umělé inteligence. Tomu všemu těch pět planet ve vodnáři bude prospívat. Čili až odejdou ta tělesa z toho vodnáře, tak zase svět se posune v technickém pokroku dále. Ale může se posunout i duchovně, protože vodnář souvisí se vším, co je výjimečné, co je nekonvenční, co je na hranici mezi vědou a uměním, takže může být představena i nová koncepce fyziky. Konec konců jsme se tu potkali, než jsem šel tady na plac s kolegou vodnářem, který rozumí fyzice a snaží se předestřít novou verzi fyziky, která už propojuje fyziku s duchovným. Čili k tomu tyhle konstelace nahrávají. A čím dál tím víc lidí se bude zamýšlet, čím to je, že ten svět je takový, jaký je. A k tomu ten vodnář může přispět. Právě neotřelými myšlenkami, nápady, vynálezy, posunem vpřed. Propojování moderních technologií s duchovným, to by se mělo teď dařit za těchto konstelací. A jak na tom budou být vodnáři? By měli mít velký prostor a v podstatě i velký příliv energie, a když, protože to ty dvě znamení budou nejvíce exponované, jak na tom budou být? Samozřejmě ten, kudy prochází Mars, tudy dodává energii. Mars to je energie, čili ten 1. února je na 12. stupni, čili bude působit do konce února v druhé polovině býka, čili ti, kteří mají slunce nebo nějaké seskupení planet v druhé polovině znamení býka, by měli být tím přechodem Marse aktivizování, podnikavější, mohli by vydělávat víc peněz, být aktivnější, taková někdy ta býčí pohodlnost a žlenost, ta nebude na pořadu dne. Ten Mars jim propere perka. Ten je nenechá někde v závětří, aby jenom čekali, co kde jejich zaměstnanci vydělají, a že všechno bude klapat tak, jak má, ale kde pak? To díky napětí s tím vodnářem musí počítat s tím, že občas vypadne nějaký koslivec ze skříni, ale to ty bejčky musí udržovat ve střehu, protože když bík má pocit, že všechno je jisté, no tak nasadí svůj oblíbený model chování, ženy, víno, zpěv, Pane Bože, dej lehko, ať malo makám a hodně si užívám. No, to není pak ideální. Pak takový bík, který normálně, když je stresovaný a musí makat a překonávat se, tak je hezký sympaťák nebo sympatická, hezká ženská. Ale když už mají pocit, že všechno je jisté, že je dobojováno, že se nemusí snažit, tak zmalatní a slousnou. Tak to zpravidla bývá. Nebo zaspí na metě a předběhne je konkurence. To je jasné. Celý ten život, to dobře víš, konec konců, je taková dynamická rovnováha. A vždycky ta rovnováha se změní, někdo na tom vydělá, někdo prodělá. A obzvlášť poslední roky není nic statického a je to tak, jistého. No. Takže únor bude náročný, ale i nějakým způsobem přínosný. Určitě bude přínosný. I pro naši republiku, ale jak jsem byl takový dost optimistický, že ten prevít covid nás nechá na pokoji, už že o těch Vánoc se ty tlaky začnou trošku uvolňovat, tak bohužel v tomhle směru moje predikce se tak nenaplnily. To jsme si mysleli taky, že bude líp. Jo, a musím říci, že taky jsem ale opatrně si nechal zadní dvířka, když jsem řekl, že to nepůsobí mechanisticky a že pán víru je Neptun a že záměr toho Neptuna, proč nám tu ty víry posílá, je, aby nás trochu odklonil od materiálna k duchovnu. Jo, abychom necestovali tolik z těly, ale cestovali víc s duchem, víc meditovali, rozjímali, dívali se na skvělou duchovní televizi, cesty k sobě, zamýšleli se, inspirovali se. Jo. Jo, k tomu Neptun vybízí ty zrozence, zvané lidi, no ale je vidět, že mnozí chce nechce, by se chtěli pařit a bavit a brousit po té planetě,
jo, a užívat si plnými doušky nezřízeného stylu života, a to se Neptunovi určitě nelíbí, takový to styl. Proto ještě neodešel ten previd covid a naopak ještě butuje. To bychom to neměli tak jednoduché, protože mi lidstvo smecházka vychytrala. Rychle bychom toho prevíta odstranili, abychom mohli zase pařit a bavit se jako předtím. Ale tak to ty vyšší síly nechtějí. Ty chtějí, abychom to dostali do krve, abychom byli pokornější, vnímavější, poslouchali víc jemnou duchovní hudbu, byli soucitnější, protože Neptun vládne rybám, abychom byli empatičtější s těmi slabými. A podle mého soudu takový kladný příspěvek vlivu té pandemie a toho Neptunu je ten fakt, že si musíme uvědomit, že jsme jedno lidstvo, které je hluboce propojeno jako jeden nadorganismus. A že když ty bohatší státy si myslí, že si za drahé prachy pořídí ty nejluxusnější vakcíny proti covidu a že budou na věky zdraví, tak se ukazuje, že tomu tak není. Že musíme získat kolektivní imunitu, že chce nechce, bude muset zasponzorovat my v uvozovkách vyspělejší technologicky, ty v uvozovkách chudší, které nemají na ty vakcíny, nemají na to očkování, takže budeme muset chce nechce zasponzorovat. A k tomu podle mě taky přispěje ten Neptunův fakt, že to přerozdělení toho bohatství pozemského i duchovního je nerovnoměrné. Na východě tam jsou neptunsky duchovně bohatí v průměru proti nám. Když si vezmu třeba z průměrné nějaké Čínu, Indočínu, Indii, jihoamerické lidi, tak ti jsou víc takový duchovnější, přírodnější, ale jsou chudší materiálně a technologicky. Když to my jsme tu o několik levelů vyspělejší technologicky, leč bohužel jsme neptunský chudí duchovně. Čili měl bychom si uvědomit, že jsou tu i duchovní cíle, nejenom ty materiální. A k tomu ten covid jako zástupce Neptuna by měl to lidstvo vést, aby se to vyvážilo, to bohatství duchovní s bohatstvím materiálním, abychom pochopili, že jsme jedno lidstvo a domluvili se na téhle planetě. Společně, ruku v ruce, naučili se táhnout za jeden provaz. Pak nás těžko něco porazí. Přesně tak. A taky, abychom si všímali a vnímali ten vnitřní svět, nejenom ten vnější svět. Jasně. A ještě máš pravdu. Jo, takže z tohoto úhlu pohledu ještě bych řekl, samozřejmě mohl bych tu občas říci nějaký den, který bude kritický, třeba z 20. 21. únor pro Českou republiku, nebo 25. 26. únor, kdy bude Mars nejprv napětí s Uranem, pak se Saturnem, že může dojít k nějakým ostrým tedy konfliktům, větší četnost karambolu pozemských i duchovních. A dlouhodobě působí Neptun v rybách, kvadratuře na Marse republiky, takže ten boj, koho očkovat, koho neočkovat, je dost vakcín, není dost vakcín, fámy o těch vakcínách, to bohužel to bude denní chleba v tom únoru. No ale já znovu říkám, protože pořád lidi nevěří, čemu věřit, a já se nedivím, protože ty tlaky těch informací jsou nesmírně protichůdné a zvláštní, tak já bych doporučil vám, milí diváci téhle bohulibé televize, Cesty k sobě, abyste opravdu neměli strach. Bůh je na všech stranách barikády. Ti, kteří mají čisté svědomí, chovají se moudře, kterých ta neptunská složitá situace poučila a vedla k moudrosti, zvnitřnění, ponoření do své duše, no tak na vás ten covid nebude tak účinkovat. Ale ti, kteří jste spovíkaní, rozmazlení, chtěli byste neustále zvýšenou měrou požívat lihové nápoje a žít si lehce, no tak nad vámi se mohou zatahovat neptunská mračna. Čili zkuste to brát jako výzvu a nějak se poučit a ten společně, když se jako lidstvo napravíme, tak ten covid odejde. Přesně tak.
A možná rychleji, než si myslíme. Jo, já jsem optimista. To není tak rychle, jako přišel. Já jsem optimista, snažím se opravdu sám zamez před vlastním prahem chovat se tu slušně na téhle planetě, takže nemám takové úzkosti a strachy. Ríšo, miluju tvoje předpovědi počasí, protože se téměř vždy vyplní. Tak jak vidíš únor, bude sněhu dost nebo bude teplo? Podívej, já to vidím o sněhu. Nevypadá to, není to tak vlhký měsíc, je to spíš vzduch a země, čili mám trochu obavy, aby nepřišel nějaký orkán, víš, jako byl tenkrát Kyril, protože když je vodnář, je silný, a to je silné vzdušné znamení, a když se dostane v napětí s Marsem a Uranem, známými výtečníky, takže ten fičák by mohl přijít. Jo? Takže můj názor je ten, že spíš to bude chladný měsíc, ten únor, a dojde k některým prudkým zvratům slakových níží a výší, kdy přijde tu a tam opravdu silný vítr a prudký zvrat toho počasí. A spíš než vodu, tady vidím vzduch a zemi, jako které budou v napětí. A teď nemluvím jenom u nás v České republice, ale v té nejobecnější rovině, kdybych se měl proměnit na nějakou fousatou rozničku, tak bych řekl, že spíš vidím astrologické klima větrné, dramatické, kdy budou fičet rychlé větry a prudké zvraty počasí, ale spíš v našich zeměpisných šířkách to bude chladný měsíc s náhlými prudkými zvraty a na jižní polokouli tam může dojít i k opravdu prudkým bouřím, dramatickým nějakým cyklonům, tornádům a podobně. Ale nás tady v České kotlině snad nic nedostane, my jsme tu závětří trochu. Ale přesto i u nás může zafoukat ten vítr, jak jsem říkal, v té třetí dekádě únorové, kdy tu bude Mars napětí s Uranem, Saturnem, tak nějaké prudké zvraty počasí tu mohou být. No a v té první polovině února nás může pozlobit vodní živel v různých skupenstvích. Roztaje to, zmrzne, nějaké takové komplikace očekávám v první půli února na našem území. Moc ti děkujeme a těším se na předpověď březnovou. Nejenom, že teda přijde jaro, ale přijdou nové, lepší energie. Ano, bude to přece jenom pohodovější, už se taky těším, až budeme mluvit o březnu. Tak, díky za pozvání a zase příště. Děkujeme.